Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa z hry BGM. Máme tady naše další video z této série, která vás velice, ale velice baví a doufám, že vás bude bavit také po změnách, které jsem v rámci v podstatě přípravy na tohle video provedl. Dlouho jsem nad tím přemýšlel, dlouho jsem to se to snažil také studovat, každopádně jsem v podstatě vyslechl především a vaše rady, protože vaše rady jsou nad zlato. A tím pádem jsem se tak nějak snažil to přizpůsobit hlavně tomu, jak vy jste sami, nechci říct, si to řekli, ale jak jste mi tak nějak poradili. Takže mám tady několik změn, proběhly v podstatě 4 nezávislé trady. A těžko říct, jestli jsou správné nebo ne, to samozřejmě ukáže až čas. Každopádně hned v první formaci, jak můžete vidět, tak jsou dvě velké změny. Je tady Huberdeau, který přišel z Floridy. A je to v podstatě hráč, který jsme vyměnili za Merchanda, protože tam už byly takové jakoby neschody a myslím si, že Huberdeau je pro mě teďka v tuhle chvíli, i co se týče věku, daleko stabilnější v podstatě hráč. Hnedka jsem ho dal do první formace, protože si myslím, že tam by mohl hodně rychle zkvétat. Na centru tam zůstává Bergeron, tam v podstatě není co měnit. Bergeron je teď v tuto chvíli strašně velká opora pro celý tým, takže tam kdyby jsem s ním něco udělal, tak by to bylo samozřejmě špatně. Pak hned další změna v první formaci, tak je Patrick Laine, který taky přišel, ten samozřejmě přišel z Toronto, ten byl vyměněn za Bekese, takže Bekes už také nepokračuje v rámci naší organizace, takže tam jsme se taky s ním museli rozloučit. Samozřejmě jak za Huberdeau, ten tam byl ten přestup jednoduchý, tam to byl hráč za hráče, každopádně Laine, ten šel tady za Bekese a také za první kolo draftu, teď si nejsem jistý, jestli 2017 nebo 2018, každopádně tam jsem k tomu musel něco přidat, ale myslím si, že hráč, který mu je 18 let a má takhle velký potenciál, prostě to se vyplatí, jo? To je jak kdyby jsme prostě draftovali toho hráče, ale získali jsme ho tímhle způsobem. Dál, co tam jsou za změny, tak je také to, že ve čtvrté formaci máme Christiana Dvořáka, nebo Dvoráka, jak chcete, samozřejmě, a ten přišel z Arizony, to jsme taky vyměnili za jednoho z hráčů, myslím, že to byl Beleský nebo tak nějak. To jsem teďka nejsem jistý, myslím si, že jo, že to bylo právě za něj. A potom máme ještě jednu změnu, každopádně tahle změna je v tuhle chvíli zatím v AHLku, nebo spíše na naší farmě, a to je Kapanen, taky mladý hráč, 20 let, myslím si, že ten se taky bude rozvíjet, to jsme vyměnili za Moora, takže Moor už také není v naší organizaci, asi dobrý, asi špatný, nevím, prostě s Moorem jsme měli docela problémy, takže jsme rádi, že jsme ho tak nějak vyměnili. Každopádně v tuhle chvíli, díky tady těmto čtyřem velkým změnám, tak jsou někteří hráči v podstatě v tuhle chvíli ne úplně v pohodě, takže doufejme, že se to hodně rychle změní, protože teďka mám pár rozhovorů. Soudržnost týmu šla směrem dolů, to dává smysl, Bergeron teďka v tuhle chvíli není samozřejmě úplně rád, podobně na tom je také Laine, ale ten teďka přišel, takže si myslím, že tam by neměl být až tak velký problém, takže Bergeron má něco na srdci, takže si s ním dáme schůzku a uvidíme. Já jsem velkrát nadšený, že David Bekes musel odejít, hele, to chápu, že nejsi šťastný, ale myslím si, že Laine, kterým teda, on není nadšený z toho, že mu odešel spoluhráč a místo toho, jakoby ten nový spoluhráč mu půjde přímo do Laine. To je takový, jakože asi ne úplně fajn, každopádně. Myslím, že tenhle tady nás ve výsledku posílí, potřebuje, abys to pochopil. Hele, vyžadující, to je, myslím, že to nejlepší, co můžeme dát tu chvíli, protože prostě to vypadá líp. Zdá se, že Pepe Bergeron reagoval pozitivně na váš přísný tón, tak to je super. Tak, Patrick Laine, ten by měl mít v podstatě v pohodě, nebudete to tradu litovat, dokážu vám, že to bylo správné rozhodnutí. Myslím, že šlo o fairový trade, nesklam mě. Zase, vyžadující je podle mě nejlepší. Neměl žádný dopad, ok, to mě nevadí, ok, tak jo, takže další rozhovory tam nejsou, soudržnost týmu šla trošičku níž, každopádně ono to, protože tady byla velký počet změn, jo, každopádně pokud bychom se podívali, tak v podstatě pouze Hayes je v tuhle chvíli na tom, s tím smajlíkem trošku hůř, na té psychické pohodě, jinak všichni jsou zelení nebo jsou fakt hodně spokojení, takže já doufám, že se to projeví nějakým způsobem i na ledě, neříkám, že se to projeví hned, ale časem se to snad projeví, takže tohle jsou takové velké změny. Majitel, ten je v pohodě, ten má stále skvělou náladu, spokojenost tedy tam z jeho strany nějak neklesá. Já jsem se chtěl jenom podívat na ty cíle, které tam teda máme, předpokládám, že jo, do prvního kola playoff. To bychom mohli zvládnout, každopádně v tuhle chvíli. Ještě předtím, než jsem začal natáčet, tak jsem tam dal, že chci opravovat stadion.
v podstatě, co jsem to tam dal, dal jsem tam, že chci parkoviště, myslím si, že opravovat, protože to, jo, tady to dokonce vidíte tam dole, vylepšení údržba parkoviště, zbývá 6 dnů, takže tam není žádný problém. Každopádně, jdeme na to lidi, jdeme na to, jdeme hrát, teďka máme krásný hodnocení 90-90-90, takže já si myslím, že tohle je super a budeme doufat, že v tuhle chvíli se nám tedy bude nějakým způsobem dařit, že ta soudržnost týmu půjde zase směrem nahoru, že všichni budou fakt jakoby hodně spokojení a že prostě budeme vyhrávat, že budeme vyhrávat. Vy jste mě, někteří z vás říkali, že není fajn, že nehraju vůbec v této sérii jakoby za tým, takže já se budu snažit to tak nějak asi trošičku i třeba občas hrát, protože nechci úplně, abyste jakoby zase říkali, že v podstatě vůbec nehraju, protože je pravda, že teďka, když se to tak vezmu, tak já mám sérii za golmana, kde nehraju jakoby v útoku a potom mám tady tuhle sérii a kdybych tady vůbec nehrál, tak by to byla asi škoda, takže já vždycky aspoň tu třetinu zahraju, neříkám u všech zápasů, ale alespoň u některých, takže já si myslím, že tady tohle je asi ten nejideálnější postup, takže tentokrát proti Pittsburghu na domácím ledě prohráváme po dvou třetinách 2-1 a budeme doufat, že teď v tuhle chvíli se to nějak zlomí a v rámci té třetí třetiny už to bude lepší, takže Bergeron a jeho dvě nové křídla, pojďme na to, Crosby proti nám na bule úspěšnější. A my tedy budeme doufat, že se to nějak zlomí, protože opravdu, jak se hrajou jenom ty 3 minuty, tak je to opravdu hodně málo času. Bergeron má každopádně docela dost prostoru. No, to nebyla špatná střela. Flery to nepodržel asi úplně tak, jak by chtěl. Patrick Laine se tam dostával k docela zajímavé střele, kdyby to chtěl vyhrát Bully a netka vystřelit od modré. Uvidíme, jestli nám to vyjde nebo ne. Teď se nám to vyšlo, ale bohužel byla zakupovaná střela. Jsem se tady protáčel až příliš sebejistě. Chára. Tam nevím, jestli tam něco vůbec Rask viděl. To je škoda, že jsme trefili bránu. Ne, tam po něm nesmíme jet. Tady jsme měli hráče. Ten nám nakonec dokonce i ujel. No, musím se zase rozehrát lidi. Musím se zase tak nějak aspoň z části rozehrát. To bylo příliš sebejistý tady tohle. Jinak Pastrňák samozřejmě stále hraje s Krejčím, což je jedině asi dobře. Tady ty dva bych v tuhle chvíli úplně asi nerozděloval. Spooner. Tam jsem to teda úplně nechtěl. Chtěl jsem to na toho centra, ale tak... I Chára dokáže zavést kotouč. To je škoda, Flery zase drží. 10 minut do konce, 10 minut do konce. Zatím šance na obou stranách. Každopádně by to chtělo, aby jsme teďka už opravdu, jak to Bully zlepšili, tak hlavně, aby jsme se dostali k nějaké té střele a nejlépe vyrovnali ten zápas, protože nechceme rozhodně prohrát 2-1. Nechceme prohrát samozřejmě ani 3-1, což se málem teďka stalo, vzhledem k tomu, jak to tam vypadalo. Tam byl faul, ne? Jasně, tam byl faul. Bylo hákování zbytečný. A já netrefím branku. Dobrý, máme přesilovku lidi, pojďme na to, musíme teďka v téhle přesilovce něco vymyslet. První útočná, ne, druhá útočná přesilovková formace, pokud se napletu, takže vidíme, jak se nám tady z tohle bude dařit. Tyčka. To je velká škoda té tyčky, to kdyby padlo, tak by to bylo samozřejmě daleko lepší. Tím pádem půlka přesilovky za námi. Patrick Laine. Tohle se mi teďka stává strašně často, to, že prostě chci vystřelit a ten kotouč mě tak nějak zvláštně přeskočí hokejku a já ho opinknu dozadu. Což teda nechápu, jak to, že jsem tak šikovný, že tohle zvládnu. Předpokládám, že kdybych to chtěl, tak to prostě nedám. Pojď ale Patriku, pracujem. No tak... Přesilovka asi využitá úplně nebude. Je tam. Tak nakonec se to tam nějakým způsobem propálilo. Miller tedy srovnává zápas 5 minut před koncem, takže ještě že tak. Nakonec to teda nebylo v rámci přesilovky, ale padlo to tam. Což je jedině dobře. Teď to nějakým způsobem podržet. Martin Erat. To je škoda, ta nahrávka prošla, ale bohužel ne dostatečně asi rychle. Takže pane Martin to nemyslel vůbec špatně s tou nahrávkou, přiznejme si.
Kopecký, Martin Erát. Teď to dva hrají spolu, Československo dohromady. Každopádně byl tam offside. Nedomluvili se, nebo spíš já jsem dělal špatný pohyby, to je jasný. Tam prostě jakoby v tuhle chvíli jsem tam já udělal hloupost, to, že jsem tam tak nějak blbě najížděl. Takže si myslím, že tam to asi úplně lépe nešlo. Ale jdem proto, Miller prostě kouká na puk. Bergeron. To je škoda, že to neprošlo ta nahrávka. Já už jsem to tam viděl. Aha, Patrik nespracoval nahrávku. Jo, pozor, já půjdu do oslabení za to narážení. Aha, dobře, no. Tak to jsem neudělal úplně chtěně. Jsem tam trošku najížděl, protože mi přišlo, že jsem rychlejší než ten obránce, tak jsem si říkal, jestli náhodou z toho nebo nějaká šance. Nakonec z toho bohužel pouze teda faul. Tyčka. To je škoda, 11 sekund před koncem dá tyčku. Podržíme. 3 sekundy do konce, tam už snad jakoby nic moc velkého se nestane. Chtělo by to vyhrát Bully, aby se už nedostali žádné střele. Což se mi bohužel nepovedlo. Dobrý. Rask podržel, tím pádem půjdeme do prodloužení. Bohužel v prodloužení budeme hrát v oslabení, protože jsem tam udělal s tím Patrikem zbytečný faul. Opravdu tam byl zbytečný faul. Já jsem prostě myslel, že jsem rychlejší, že tam můžu se dostat k tomu kotouči ještě dřív, než to bude vlastně v brankovišti a tím pádem, že bych nějakým způsobem. Dobře, Chára. Zastoupil. A teďka Rask teda. Teďka teda Rask neskutečným způsobem podržel celý tým. Tady už mohlo být rozhodnuto. Furně bude odstupovat, odstavovat od toho kotouče. Já je dobře pouštím teda. Jako hrozně hraju lidi, hrozně hraju. To si musím teďka připustit, že teďka, co jsem teďka předvedl dvakrát za sebou. Tak máme rádi, že to ještě neskončilo, protože opravdu to, co zatím teda pro nás Kras chytil, tak tomu můžeme maximálně děkovat. Jo, přesně, já jsem blbec, já jsem si myslel, že jsou trestní lavice na druhé straně, takže jsem už nahrál na Patrika, který tam v tu chvíli mohl výjíždět. Ale bohužel vlastně byla trestná na druhé straně, takže tam opravdu ten můj hráč nebyl. Já se tady točím jak čamrda. Každopádně teďka rychle zpátky do útočního pásmu za pukem, aspoň z části. No je hrozný, jak jste potom zvyklí třeba hrát online a hrajete úplně jiným stylem. Chára. To je škoda, že se nedostal do rážce tady tenhle hráč. Je tam. Kdo pak to tam dal? Miller. Miller dokončil práci, ale musím teda uznat, že je s velkým štěstím, protože to je hrozný. To je fakt jakoby úplně, jak jste si zvyklí třeba potom hrát tom online, tak tohle je úplně co jiného. Jako neříkám, že no prostě Rask první hvězda utkání, ten je jasný. To jako ten, co nám to hlavně teďka v tom prodloužení vychytal. Ještě že ho máme, musíme ho pochválit, protože tohle kdyby jako Rask nedal, tak si myslím, že jsme hodně špatní, jakoby, že jsme mohli už prohrát dávno. Každopádně nakonec jsme to teda zvládli. No a díky tomu tady samozřejmě vyhráváme v tomhle zápase, tím pádem si myslím, že to druhé místo nebo třetí místo si tak nějak, řekněme, pohlídáme. Hráči jdou pomalinku listě nahoru, co se týče té psychické připravenosti, což jsem samozřejmě jedině rád. Myslím si, že v tuhle chvíli by to chtělo, aby vyhráli pár zápasů po sobě a oni prostě se zvednou a bude to lepší a lepší. Chtělo by to, aby ty stavy v kabině šly tak na těch 80, nejlépe bych se mi tam líbilo, kdyby to bylo třeba 85 nebo něco podobného, protože ta symbioza by tam byla potom opravdu velice pěkná. Každopádně můžeme si svolat týmový pohovor, což rozhodně uděláme. Tady máme soudržnost týmu 79, takže ta soudržnost týmu je hodně podobná. Každopádně máme si teda svolat tu týmovou poradu, což my rozhodně teda uděláme. Dáme si jednu týmovou poradu před zápasem a uvidíme, jak nám to pomůže. Nejlepší týmy si žádají maximální úsilí a naši fanoušci ví, že půjde o těžký zápas. Musíme se chopit příležitosti, nesklamte. To je myslím si, že je dobrý. Jakoby to vyžadující je pro mě vždycky tak nějak dobrý.
No, všichni nahoru, kromě Pastrňáka. Nevím, proč Pastrňák to nějak špatně pochopil, každopádně já jsem spokojen, že opravdu všichni šli tak nějak nahoru, takže dobrý. A tím pádem můžeme jít asi na další zápas a těch pár odehrajeme dneska, jakoby díky tomu tradu a všemu, tak to možná bude trošku méně zápasů, ale tak něco stihnem. Něco určitě stihnem, chtěl by to, aby jsme v Tampě vyhráli nejlépe. 1-1 po první třetině, 2-1 po druhé. A nakonec 4-2. Škoda, já jsem tam nechtěl do toho úplně zasahovat, říkal jsem si, třeba to kluci zvládnou. Bohužel nakonec ne, bohužel tam byly nakonec pouze dva góly, Miller a Bergeron. Z druhé strany tam těch gólů padlo víc, dokonce ten poslední byl do prázdné brány, takže bohužel Tampa nám utíká. Tampa hraje dobře, Tampa si chce to první místo podržet. Což je velká škoda, že prostě nám se nedaří tohoto soupoře porážet. Díky tomu se prostě dostáváme pomalinku listě i za Montreal. Což není taky úplně to ideální, ale hold, takhle to občas bývá. Takže uvidíme, co Capitals. Zase další výjezd, tentokrát do Washingtonu. A ve Washingtonu po první třetině zase 1-1. To je takový ten výsledek, který je hodně častý. Po druhé třetině 3-3. Jak jsme na tom s gólama. Krejčí dával jeden z těch gólů, Spooner a Laine, takže Patrik Laine už se tak hezky prosazuje, to je přesně, proč jsme ho tady tradeovali, proč jsme ho brali. Ovečkin, Backstrom, Johansson, to je v podstatě snad první, Johansson už vlastně není v první formaci, nebo možná teďka v tuhle chvíli díky tady téhle hře třeba je, ale tam by měl být případně, samozřejmě ten mladej, který si teďka nespomenu, jak se jmenuje. To je jedno, prostě je tam někdo prostě trošičku jiný, si myslím. No a po třetí třetině 4-3, jo. David Pastrňák, super, takže David dokončil práci. To jsme velice rádi, tím pádem jsme vyhráli ve Washingtonu, což bylo super, protože to bylo potřeba rozhodně. Zde Nochára šel nahoru ještě víc, stejně jako taky David Pastrňák, ti jsou opravdu v pohodě úplně naprosto. Staví v kabině 79, pomalinku jistě to jde nahoru, Tomáš Kopecký, nevím, možná teďka se mu něco nelíbilo nebo cokoliv, ale to se nedá nic dělat. Jsem se chtěl podívat ten kalendář, jak je to tam třeba s tou uzavírkou těch přestupů, protože si myslím, že přestupy jsou až tady, to je v pohodě, to je ještě hodně daleko, takže tam by to neměl být snad problém, to je až v podstatě, myslím, že 1. února, jo, 1. února se uzavírá přestupový období, takže tam není co řešit, jo, tam, jakoby já to dám asi tu simulaci až do chvíli, než to bude, nechci říct 1. února, i když 1. února musel být, ne, 1. února, to mě to píše něco jiného, že jo, to nebylo 1. února, ale 1. března předpokládáme tak něco. Protože v únoru už nějakou chvilku jsme, takže tam asi není úplně co řešit. Staví v kabině 80, paráda. Kluci už se zase tak nějak dostávají do varu. 2-1 po první třetině s Torontem. 3-3 po druhé. Jak jsme na tom s gólama, kdo pak je tam dával z naší strany. Laine, Huberdeau a Hayes, OK. Laine se prosazuje, to je prostě ta první formace, to je strašně vidět. A já přemýšlím, jestli si teďka dám ještě tenhle zápas nebo ne. A nebo to nechám na nich. Ale mohl bych to dohrát. Já to dohraju, lidi. Já dohraju teďka tu třetí třetinu a doufujeme, že teda vyhraju, protože přestože mi někteří z vás jste říkali právě, že to není fajn, když prostě budu všechno hrát a všechno tím pádem vyhrávat, ale zase na druhou stranu chápu, že když teďka nenatáčím žádnou jinou sérii, kdybych fakt hrál, tak si myslím, že občas nějaký ten zápas, neříkám všechny, rozhodně jsem dneska mohl zahrát už 3-4 zápasy nebo tak něco, tak prostě některé ty zápasy takhle třeba odehraju a přestože to třeba pro mě v tu chvíli bude jednodušší, tak to se nedá nic dělat. Takže Bergeron, Huberdeau a Laine, první útočná formace a zase nevyhrané buly, protože prostě mě ty buly nejdou. Byl dopředu tam ten hráč, ne, on to tam tak drží. Huberdeau. Zase se nevystřelil. Tam byla dokonce i teď, pokud se nepletu. Tam byla teď, přesně tak, Huberdeau nebo někdo, nebo Bergeron, teď si nejsem jistý, tak to tam zajímavým způsobem tečl. Každopádně gol z toho nebyl. To byla špatná. Já mám Cháru a nevystřelím příklepem. To je prostě jak úplně nevyužitý potenciál. Aha, dokonce tam každopádně přesilovka, takže to je dobře. 1-4 přesilovka byla využitá, tak uvidíme, jestli tady tahle páta taky nakonec bude. Minimálně v tuhle chvíli. A nakonec jsme to nějakým způsobem zvládli. Je tam? What? Miller. Ale to je jiný Miller, myslím, protože tam ten, to je jiný Miller. Ale jde o to, kudy to prošlo, proboha. To mi přišlo, že to bylo přímo do hrudi toho brankaře, Cole Miller.
Je to pátý gól v této sezóně. Každopádně kam to prošlo pro Boha? Mně přišlo, že to šlo tak strašně zvláštně. Tak to uvidíme teďka znova. Nevím, tady z tohohle pohledu to není vidět, každopádně ta střela byla strašně zvláštní. Ne, možná mu to prošlo pod vyrážečkou nebo pod lapačkou. Já jsem to tam tak nějak jenom nastřelil, říkal jsem si, třeba to vyjde. Ale podle toho, jakoby i toho zvuku, jak jsem slyšel, že to šlo do něj, tak jsem si říkal, že by to teda měl chytnout. Nakonec se tak úplně neděje. Fufufufufu. Zase raz kezky tady úřaduje. Pastrňák. Ty vogo, to je škoda. Další Millerova střela. Tentokrát nevím, jestli byla zablokovaná od jednoho z hráčů, anebo to bylo zase až brankář. Každopádně to taky nevypadalo vůbec špatně. Jsme tady šli možná zbytečně 2-1. Pastrňák. Škoda, tam jsem zkoušel projít na Krejčího, ale to nevyšlo. Jinak tady už byla výměna formací evidentně, protože už tam byl na letě i Erat. Dobrý, Rask drží 8 minut 20 sekund před koncem. Polák už má 4 zablokované střely, takže přestože už 4 zablokované střely, nebo schytal už 4 střely, tak ale bohužel některé ty důležité naštěstí neschytal. Ne, bez střely. Kára, ten si na někoho vyjede tady. Velké štěstí pro nás, že tam... Že ten hráč to neskoušel hnedka. To obrana moje, to je hrozný. Tam bych radši zavíral oči vždycky lidi. Tam bych vám to měl vystřihávat, abyste nevěděli, co dělám v té obraně. On se vždycky tak strašně zvláštně ten Kopecký otáčí. Vždycky já prostě chci vystřihat a on se začne otáčet na backend. To je špatně. A je tam gól. Ten se tam prošel úplně jednoduše. Like. Ten se tam prošel úplně nejvíc jednoduše, díky tomu tedy 2,5 minuty před koncem vyrovnává. Brooks like. Ach jo. To je velká chyba z mé strany tady tohle. Chára ho tam tak nějak blbě pustil. Já prostě netrfu bránu. Prostě mi strašně štve tady tohle, jak jsou agresivní nastavení jakoby na tady tohle. Jakoby já nedokážu prostě vyprodukovat téměř žádnou střelu od modré, protože prostě v reálu to tam krásně jde, ale prostě tady ne. On nevystřelí. Tam by zase měl na holi kotouč a on ho nedokázal zpracovat tak, aby mohl vystřelit. Teď jsem si úplně nevšiml tohle hráče. Dobře. Ok, 8,6 sekundy, ještě stále tam nějaká ta šance je. Ok, tady tenhle má 2 góly, takže jestli by dal třetí, tak by mohl mít hat-trick. Budeme doufat, že už žádný gól nedá. Anderson má 27 zákroků, takže na tom je docela dobře. Ne. Prostě to bully mě nejde. Mně prostě to bully nejde, lidi. Zablokovaná zase backendem. Všechno je strašně špatně z mé strany nepřijde teďka, jakoby asi budu radši simulovat, protože to, co teďka převádím, tak mě přijde úplně hrozný. 21-31 na střely. Počkej, 21 je málo, ne? Jsme tam viděli 27 zákroků. Jsem to zmáčko brzo teďka, poprosím, jsem to bůli prohrál. Tak neberou ty kotouče, to mě taky docela štve. Aha, dobře. Tak máme možná závěr, nemáme.
Zase nás tady Rask drží. Pojď Krugu, máš rychlost, máš rychlost. Jo, pozor, oni to ještě pustí, já už jsem jako tak nějak jako byt vypouštěl, že prostě v pohodě. To je velká škoda, že jsem to nedokázal zakončit. To by bylo takzvaně nedáš, dostaneš. Jo, oni prostě ten kotouč neberou, já musím jít úplně u něj, aby ho vzali, prostě. Škoda, že to neprošlo na toho jednoho z hráčů, on tam byl úplně sám před tou bránou. Já jsem se snažil ho tam najít, tou přidávkou, ale nevyšlo mi to. Teď šli to střídat. Fuuu. OK. Jsem počkal na to střelu. Zase ne. Prostě vůbec to nejde. Já už jsem čekal, kdybych chtěl hrát ještě zpátky. Na to se naštěstí nepokusil. Ale proč on šel střídat tu chvíli, aha. On šel tu chvíli střídat. No, individuálně no, jsem musel. Musel jsem to zkusit individuálně, vyšlo to, ale krvácí mi oči z vlastní hry lidi. 22 zákroků, to je zvláštní, ale Anderson tam měl předtím napsaný 27 zákroků, tak nevím. Nevím, kde se stala chyba, každopádně. Máme to. Vyhráli jsme na domácím ledě, což je jedině dobře. Sice už to bylo až zase v prodloužení, ale tak dva body z toho jsou, což je přesně to, co my potřebujeme. Aby jsme se stále drželi tak nějak na špici té naší divize, té naší konference a všeho podobného, v podstatě celé ligy. Tak a my s tím pádem daní máme dalších pár, tedy pár zápasů, jenom takhle klidně odsimulujeme. OK, oni teďka, scout tam bude chtít nějaký další pokyny, ale já teďka asi v podstatě ani tomu nepotřebuji. Já stejně nemám moc dobrý teďka kolat na draft, protože jsem prostě musel teďka to různě poměnit díky těm hráčům, takže si nejsem úplně jistý, jak to tam stejně potom zahrajeme. Každopádně další zápas proti San Jose. Doufujeme, že tento zápas dopadne pro nás dobře, tenhle prostě nechci do něj zasahovat, prostě nechci. 4-2, super, ve druhé třetině 4 góly z naší strany. Laine, Pastrňák, Spooner, Laine. Laine, to je nákup, panečku. A nakonec 6-3. Bergeron a Spooner do prázdné. Tomáš Hertl z druhé strany. Každopádně 6-3 je hezký výsledek pro nás, takže to je pro nás jedině dobře, že jsme to takhle hezky zvládli. A jdeme si pro další vítězství. No, Laine z Kvéta. Tam to ani nějak asi úplně nejde. Myslím, že i Bergeron by měl být spokojený s tím, s kým teďka hraje ve formaci, protože mu to myslím, že teďka vychází na výbornou. Další zápas proti Vancouveru. Také doma, také by to chtělo, aby nějakým způsobem jsme zase vyhráli. Ty domácí zápasy, když budeme vyhrávat, tak to bude samozřejmě jedině dobře. Takže uvidíme, jestli to tak bude nebo ne. Klidně budeme simulovat. Na AHL, nechci říct kašleme, ale tam se jim daří, takže snad to bude v pohodě. Tady po první třetině vedeme 1-0. Bergeron prostřelil Millera, takže zase první formace. 3-0 po druhé, Bergeron. Takže 3 góly zatím právě jenom tohoto hráče. Hezký hat-trick, dobrá práce. No a nakonec 3-0, OK. Takže jenom jeden hráč dal 3 góly. Patrick Bergeron. Myslím si, že je asi úplně jasný, kdo je první hvězda utkání, je to Patrick Bergeron. Huberdeau má 3 asistence a Rask má z 19 zákroky 100% úspěšnost, takže super, dobrá práce, pánové. Krásně si to tady rozebrali. Tak a my tam máme nějaké dvě připomínky. Asi údržba a vylepšení stadionu. Je to tak. Uvidíme, co tam máme. Máme tady údržba horní úrovně hlediště a klubových sedaček. Já to udělám obojí. 60 jste říkali, že to už je taková ta doba, ve které už to klidně můžu zlepšovat. Takže uvidíme, jak jsme na tom. Tak tady sedačky dáme opravit. A potom horní hlediště dáme taky opravit. A co tady tohle, udržba stánky na 63, to už taky klidně můžeme opravit asi. To už asi taky můžeme klidně opravit.
luxusní salonky taky budou chtít toalety za chvilku taky. No, snad nám ten rozpočet vyjde. Bylo by velká škoda, kdybychom tady začali ztrácet kvůli tomu, že budeme mít málo peněz na údržbu stadionu, ale doufujeme, že to tak není, takže doufujeme, že to tak nějak v pohodě vyjde. Další zápas bude proti tedy Montrealu, tam je to v podstatě, nechci říct, přímý boj o druhý místo, protože Montreal má to zahrané teďka o něco málo lépe. Každopádně já jsem se chtěl ještě podívat na jednu věc, a to je, jak jsme na tom s tady s naší farmou. Tam jsme na tom velice dobře, první místo, dobrá práce, pánové. Jde vám to na výbornou. 12.2., takže stále máme čas, že jo? 1. března je tedy dokončený přestupový období. Takže tam to není vůbec žádný problém, tam ještě spousta času a před náma ještě minimálně šest zápasů, dejme tomu, jo. Takže já jich ještě teďka pár zahraju a potom bych vás chtěl upozornit lidi, že dneska odpoledne, to znamená 11.7., tak bude stream přímo s IGM, takže pokud chcete, tak rozhodně doražte, asi tam odehráme nějaký zápasy a nejspíš tam tady proběhne samozřejmě i uzavírka přestupů, takže jestli mě chcete říct ještě nějakou důležitou věc, tak byste měli přijít na tento stream, protože z největší pravděpodobnosti potom už nebude možnost. Gallagher dával první gól v té první třetině, nevím, kdo dával, každopádně tohle nevypadá dobře. Radulov, Gallagher, asi do toho půjdem, ještě to tady tohle zasáhneme, jo, ještě tenhle zápas zasáhneme a tím asi už dneska i skončíme, takže necháme si to na stream trošku víc, možná tu uzavírku stěhneme potom do dalšího videa, ještě nevím, každopádně v tuhle chvíli jsem musel zasáhnout, protože domácí zápasy prostě nechci mít 100%, ale chci tam mít velký ten win rate, takže myslím si, že se na mě nebudete zlobit, když si teďka tenhle zápas ještě taky zahraju. Přestože možná někteří jo, řekněte si zase něco ve stylu, že ach jo, lelku, budeš mít všude samý výhry, když to hráš tohle, ale tak, hraju to poprvé, tak mě to odpuste. BEGM jsem do téhle chvíle v podstatě nikdy nehrál, takže doufám, že vám to zase tolik nevadí. A my musíme začít pracovat. Škoda. A mohla přijít aspoň dorážku nebo něco, bohužel to tak nevyšlo. Dobře to tam prošlo nakonec. Okej. To mě dobře sejmul. Nakonec to byla hezká střela z první. No a to jsou přesně ty nahrávky, které prostě nechcete vidět. Line je teda rychlonožko jak nikdy, takže jsem se dostal ještě zajímavé akci. Faul. Byl tam hákování, myslím, že právě na Patrika. Dneska už jsme měli dvě přesovky, ani jsme jednu nevyužili, takže doufáme, že teďka už tuhle třeba využijeme. To bychom nesměli takhle zlomit hokejku. Aha, já jsem úplně viděl, jak najíždí tu mantinu, ne? Tak říkám, OK, tak tam mu to nahraju zpátky, ne. On jde sice tak nějak jako s směrem k mantinulu, ale tu přidávku potom už, jako na tu přidávku tam není prostě ready. Patrik Laine. OK, s Patrikem to je hodně jednoduchý teda, musím uznat, že jako Patrik aniž by musel cokoliv udělat, tak taková jednoduchá střela. Každopádně on sám tady využil faul na sebe, to znamená, tady aspoň vidí Montreal, že nesmí faulovat, protože když budou faulovat, tak to bude pro ně špatný. Dobře to tady prošlo nad Krejčího. Jeď pro to Pastole. To je škoda, dobře tam zkoušel najít toho Krejčího. On se ještě Krejčí ještě ustoupil. Pojď, Millere. Kopecký. Aha, já jsem chtěl normálně nápřahem a evidentně ne. Proč to nešlo? Škoda. Ale no tak.
Je docela bitkař. Asi dostanu. Hmm. Snažil jsem se, ale bohužel ne. Bohužel to tentokrát nevyšlo. Tak nic no, tak 5 minut do konce lidi, přesilovka, nevím co se tam stalo, nevím jak to, že tam je ta přesilovka pro našeho soupeře, každopádně tam prostě je, budeme se s tím muset tak nějak smířit a doufat, že to tady neprostřelí hráči. No pak my tady si můžeme zkusit zaútočit. Asi ne úplně víc přímo. To je škoda, že jsem netrefil bránu, ale byl tam faul, OK, byl tam faul, to znamená 4-4. A potom budeme mít ještě nějakou tu chvilku přesilovku my. Já prostě to já neumím prostě fakt vyhrávat buly. OK, Montreal to dal přesně jak potřeboval, to znamená hnedka po té, co jsme začali mi hrát přesilovku, tak vyhodil kotouč. Tohle mi mohlo stát zápas, tady tahle klička hloupá. A nic. To jsou rychlonožky, Bergeron, Huberdeau, Laine, to prostě oni nemají šanci proti ním, ti soupeři, oni prostě se rozjedou, já to tady mačkám jak nikdy, nemluvím do toho, protože se soustředím, ale oni jsou tak strašně rychlí lidi, to je úplně neuvěřitelné, jak jsou rychlí. Škoda Pasta to zkoušel. Ale no tak, kdo mi to tam najel? Krejčí, ne? Nebo někdo takovej? Škoda, 11 sekund do konce. Ještě kdybychom vyhráli buly, tak ještě tady šance je. Každopádně to vypadá, že i tento kola bude prodloužení. Škoda. OK, máme tady prodloužení. Nedá se nic dělat, i tentokrát to prostě nevyšlo tak, jak bychom úplně chtěli. No a díky tomu teda uvidíme jak na to, jak dál. Ale někdo tam zraněný. Doufám, že ne náš hráč, doufám, že soupeřů. To kdyby prošlo, tak to by mohlo být velký problém. Kruk. Ale no tak. Chára. Na špici. Skoro, já jsem tady zkoušel co nejvíc z první. A je, 2-1. Ty bogo. Já zase melou. Aha, tohle byl faul. To nebylo ani u toho, u mantinelu nic. Jako, tak si špatně nastoupil k tomu kotouči. Jak za to já můžu, že si prostě špatně přistoupil k tomu kotouči. Škoda, tam mohl být nějaký faul aspoň. Oh, než dostal. Pojď. Ne, už si na to dává pozor, přesně takhle jsem mu dal předtím ten gól a už to nejde. To já jsem tam zranil hráče. Skill
Měl být střídat, kluci. Ne, takhle si na Raska nepřijdete. To byla pomalá nahrávka, Rask se dokázal jednoduše přesunout. Tady to bylo v pohodě. Tady s tím se strašně zahrávám. Rad? Ne, neprostřílí ani jeden z nich, tyjo, škoda. Ten Miller mu to ale mohl vzít teda. Jo. Teď jsme měli štěstí. 49 sekund do konce prodloužení, vypadá to, že budou nájezdy. My už rozhodně gol nedáme. A soupeř teda taky ne. Nájezdy lidi. Uvidíme, co nájezdy. Já neumím nájezdy, to je nejhorší, prostě já proti kompu nezvládám nájezdy, prostě nevím jak na to. Takže uvidíme. Rask to vychytá, já mu věřím, ale já se bojím, že já prostě ten gol nedám, co bych potřeboval dát. Já potřebuji hodně rozhýbat prostě, no. Uvidíme, jestli nám to vyjde. Vypíchl mi to. Škoda, kdybych podle mě vystřelil, tak by to tam možná šlo. Někam nahoru jsem to mířil. Každopádně tam nás hezky dostal. Dobře, Rask, hezky to tam zvládl. Tak dopak máme druhýho. Huberdou. Zatím první formace. Teď se mi tam uklouzlo. Mě to tam uklouzlo, no. Bylo špatně. Radulov. Dobře, Rask. Mu to tam vykopl na poslední chvilku. Už to vypadalo, že to bude pro Radulova jednoduché. Krejčí, pojď. Se nedokážu obtočit kolem něj potom. Jako zase mi přišlo, že už jsem se ho položil. A už to jenom chtěl obtočit a potom... Je to tam vypíchl, bohužel. Plekanec. Dobře. Se štěstí možná trošku, ale zvládl to. Laine, Patrik Laine. Ty vogo, kousek. Evidentně to tam skoro šlo, tyjo. Dobře, Rask to... Rask je prostě frajer. Kruk. Tyčka. Ach jo, to nevypadá dobře lidi. Naštěstí taky raz drží, jo. Pasto, pojď. Ty vogo, já už jsem vždycky u něj, já už stačí jenom vystřelit a potom zjistím, že jsem moc blízko a mě to vypíchne. Zase koukejte, už to bylo do prázdné. A on v tu chvíli tam prostě ten Montoya dá ten zákrok. Weber. Prostě v tu chvíli opravdu už stačí jenom vystřelit. Po druhé nebo po třetí se mi to stalo. To byl porod. Prostě proti hráči ještě dobrý ty nájezdy. To jsem si trénoval, to si trénuješ prostě v onlineu nebo cokoliv. Ale tohle to je prostě pro mě děs a hrůza. Ještě jsme to tam dali o tyčku teda nějakým způsobem. Nice. Vyhráli jsme lidi. Vyhráli jsme. Doufám, že máte radosti, co jste říkali, že trapný, že nehraju. Tak doufám, že teďka máte radost, protože jsem hrál snad třikrát a třikrát prodloužení, jedu dokonce i nájezdy. Takže doufám, že jste teďka v tuhle chvíli spokojení. Jinak já se ještě tady podívám, myslím, že údržba tam bude chtít něco dalšího jakoby opravit, předpokládám. Se podívám, co rovnou to otevřu, ať to prostě můžu opravit. Prostě vy jste říkali těch 60, že takový jakoby, že už by to tak nějak mělo být. Takže je to tak, luxusní salonky taky budou chtít opravit, takže doufejme, že na to stále tak nějak máme. Rozpočet na stadion, jakoby jo, že tam stále nějaký v podstatě jakoby možnosti a finance na to jsou, takže to je dobře. Každopádně příští zápas, který bude tedy proti San Jose, tak ten si dáme nejspíš dneska na streamu, nebo v podstatě jakoby možná někdy příště, uvidíme jak to bude, každopádně v tuhle chvíli je to tady všechno, já doufám, že jste si dnešní zápas užili, samozřejmě pokud chcete, tak budu rád, když dáte like pod toto video, pořádně to zase budete na to koukat. Další to hráč Colin Miller z týmu Bostonu upravit formace, pokračovat, on byl asi zraněný v tuhle chvíli nějakou, ale měl něco jenom evidentně naražený, takže... Si myslím, že asi v pohodě, tam se nic jakoby neměnilo. Já se chci jenom podívat na ještě teda výsledky, tady první, druhý místo, ok. Za bostonskýma s medvědama jsme 67 bodů, ok. Ne, počkej, Boston, jsem blbec. Abych řekl pravdu, tak co to je za ten tým, ten první? Nevím úplně, koho je to farma. Úplně nevím, koho je to farma. Hersey Bears, to nevím.
to nezjistí, to nevím, abych řekl pravdu, abych řekl. Já jako by ty farmy zase tolik nikdy nesledoval, takže nejsem si úplně jistý, koho je to farma, ale to nechme bejt, každopádně, tam jsme na tom v pohodě docela, soudržnost tým 89, tam to asi úplně víc nejde. Tady máme naopak stahy v kabině 82, což je úplně super, že nám to takhle jde. Máme tam ještě jeden pohovor, tak si dáme ještě jeden pohovor na závěr. A Miller je zraněný na 5 dní, OK, to se stává, to jako ještě není tak hrozný. Bergeron, to mi mohlo teďka něco pozitivního. Musím přiznat, že jsem nadšený z toho, nakolik mě v poslední době vytěžujete. Dokmar, v čem by ne. Nezapomeň, že v tomhle týmu je spousta kluků, co tvrdě makají na tom, aby se ukrudil trochu z tvého času na ledě. Fajn, to rád slyším, pokračuješ tvrdě. Ale já dám motivující, protože on hraje fakt dobře. Jako tady není, proč bych mu měl něco vyžadovat nebo cokoliv, prostě takhle. Aha, tak super. Tak hej, já ho pochválím a jo, na něj se to negativně projeví. Chápete to? Jako ne, to ne, vy jste tě pochválil, to je fakt trapný, jako, co se děje? No nevadí, no, takže lidi, doufám, že jste si dnešní zápas užili, pokud ano, nezapomeňte dát like a napsat mi do komentářů nějaký třeba připomínky nebo cokoliv. Myslím si, že tady to, co jsem teďka provedl, i díky tedy vašim připomínkám, tak se projevuje na výbornou, že zase Boston pracuje o něco málo lépe a playoff snad zvládneme a třeba postoupíme i někam dál v rámci celého playoff, takže Sledujte dál a sledujte také streamy, protože těch je taky v tuhle chvíli, nebo snažím se jich dělat co nejvíc, uvidíme, jak to teďka bude vycházet dál, každopádně pro tuto chvíli je to tady všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště. Čau.